Takže čau, jsem Eddie a vítám vás u ten kanále Fotbalový deník a u dalšího dílu ze série From Zero to Hero. Dnes tady mám sice 9 balíčků, ale bude jich vlastně jenom 6, jelikož 2 mám pošetřený z minula už na Team of the Year a jeden si pošetříme z dnešních packů, takže tam budeme mít už 3 našetřený packy. Mimochodem teď rozvírám Silver pack a kdyby byl nějaký Brazilec, tak bych se vůbec nezlobil, nebo Francouz, nebo Němec, jelikož tyto 3 národnosti jsou teďko hypely, hlavně Brazilci, protože jsou potřeba do těch squad builderů a bohužel se nám tady nepoštěstilo ani jednou a vypadá to, že ani jeden tento server bohužel hodnotu mít nebude, možná gumy, možná tento borec, každopádně vás to nezajímá, takže já to zase vystřihnu a pak se vám ozvu, to bude asi jednodušší. Je to fakt po dlouhý době, co se nám nepoštěstilo ze server packu, že by někdo něco stál, většinou někdo něco stojí a máme tady 2 gold packy, což taky nemůžeme počítat jako nějaký packy. Je tady opět non-rare hráč, ale Gomez 81, to je na non-rare hráče ještě docela solidní. Pokračujeme třetím balíčkem, opět je to jenom gold pack, takže tady se nedá nic očekávat. Následující 3 balíčky už nebudou tak špatné, jak se může zdát, opět gold packu non-rare hráč, tentokrát je to Kerbrat SOčko z Gingampu. Takže aspoň, že to je dobrá liga, že to není žádná špatná liga. V minulém packu bylo 1000 coinů, což je pěkný, tentokrát se nám 1000 coinů nepoštěstilo. A navíc tam v tom packu byl hráč, který měl nějakou hodnotu, což možná tento hráč bude taky, protože tam chodí za docela vysokou částku, tak uvidíme, možná se to něco prodá. Tak jsem teď nahlédl do obchodu, je tam novej Benjamin Mendy, který ho možná budu stavět, uvidím. Podle toho, jestli nevíde nějaký lepší hráč, ještě počkám. No a pak tam je dvojité vylepšení 81+, do kterého asi půjdu, protože tam prostě něco může padnout. Vím, že asi hodně lidí řekne, že se nevyplatí, ale já to prostě zkusím. Každopádně tentokrát si pošetříme jeden ten balíček vzácných hráčů Electrum a jeden si otevřeme, ale ještě předtím se podíváme na prémiový balíček zlatých hráčů, pořádně to promícháme, jakož toto je náš pek, za kterým nám to padá. Já točím. Je to noboard. Omlouvám se, jestli tam... Je to Lukas Digne. Padl nám Lukas Digne, bohužel nedá se nic dělat, z tohoto packu se nám také nepoštěstilo. Takže jo, máme tady ještě dva balíčky, které nám můžou přinést něco dobrého. Jsou to packy, které nejsou úplně špatné, jsou z SBCček. Připomínám, že tenhle ten pack a tenhle ten pack necháváme na Team of the Season, promiňte, v tom videu jsem říkal Team of the Year, ale je to Team of the Season, takže se omlouvám. No a teď se podíváme na vzácný megabalíček, pořádně to promícháme. Pojďte všichni, Walkout Hype, jdeme na to, pojďte, Walkout, 3, 2, 1, teď. Dejme Walkout Year. Bohužel, tady se nepoštěstí, ale Bor to bude. A to je pěkné. Francie, LKčko, Martial, 84, on dostal upgrade. Tak to je paráda, 84 Martial není vůbec špatný, protože on možná bude mít i nějakou hodnotu. A je to ještě Malcolm, to taky není špatné. On nestojí nic. Už jsem se lekl, že by něco stál, to by bylo super. No pár těch smluvky, co tam nemáš, aspoň něco málo vyděláme a podíváme se, kolik je tady kondici, 1, 2. 3 kondice, to není špatné a je tady ještě nějaký pack, nebude to balíček smluv. Zlatý balíček, 5 kápek, to není špatný, proč ne, že jo, to jsem nechtěl. Takže máme tady ještě jeden balíček navíc, věřím, že vy jste naprosto šťastný jako já, že jsem dostal 5 kápek, neskutečný. Jak vidím, tak mám plný transfer list, takže jak vám ukážu, chtěl jsem vám ukázat, jak jednoduše vydělat z toho, že si projedete klub. Viděl jsem, že Danny Garcia něco stojí, tak jsem ho vybral z klubu a prodal jsem jich víc, prodal jsem 3 a mám z toho profit. Pak jsem prodal všechny hráče, které jsou drazí a vidíte, mám najednou o 3000 víc, než jsem měl, díky tomu, že jsem prodal nějaký non-rare hráče. Takže určitě, když vidíte, že někdo něco stojí, tak ho prodejte, dokud něco stojí. Když na tom vyděláte třeba 300 korun, tak je lepší, než aby vám ležel v klubu a měl tu hodnotu jakoby menší, dá se říct. De Jong taky docela dostal up, no, ale tak to už vás nezajímá, takže já vás přepnu, až tady bude ten další balíček. 5 kápek asi nemusím moc komentovat, ale na druhou stranu díky EA, aspoň jsou to pro mě nějaký 3 hráči, navíc dá se říct, tady se absolutně nedá čekat ani rare karta vlastně a rare karta to nebude. Co to je za já vždycky nechápu, co to mají za logo, to vypadá, jak kdyby měl logo Ligy mistrů. Ale tak nebudeme to řešit, důležitý je, že nám padl aspoň nějaký ty hráči, 3 hráči díky tomu, že jsme dostali ten balíček od EA.
Navíc možná některý z těchto hráčů bude mít hodnotu, no každopádně tento to zrovna nebude. Poslední pack tohoto videa, teda tohoto videa ne, samozřejmě to ne. Poslední pack v tuto chvíli vám sem opět přistřihnu, až budu mít našetřených nějakých pár dalších balíčků. A otevřeme si teda tady tento balíček, který je v hodnotě tuším, že 30k a podle mě tento pack se jako jeden z mála možná i vyplatí kupovat, protože z něj padá docela často něco. Máme tady teda 30k pack, ale já doufám, že nám padne aspoň nějaký slušný board. Já se trošku bojím, že tam nebude board, takže já si nepřeju walkout, ale přeju si board. Tak mě prosím jej vyslyš, aspoň mi dej ten board, aspoň mi dej ten board. Aspoň ten board, protože walkout už se bohužel nedočkáme. A boardu taky ne asi. Do prdelky. Ločko, znovu dýně, po druhý, takže máme dalšího duplikáta. Nedá se nic dělat, no. Na druhou stranu takový challenge o Francouzi, jak jsem říkal, tak vyšla. A je tady Francouz, ten by za něco mohl jít. Jo, ten za něco půjde, tenhle silver Francouz, tak já si ho hodím rovnou na transfer list. Bohužel na Anglii ani na tyto ostatní národnosti challenge není, ale tento borec je z první španělské ligy. Ten tedy taky nějakou hodnotu mít bude, bohužel žádnou hodnotu nemá. Takže pro tuto chvíli to všechno, já se vám ozvu opět u dalších balíčků, zatím čau. Takže čau, já vás tady vítám u dalších odměn, nebo odměn u dalších balíčků takhle. No a tentokrát to bude ta druhá polovina těch tohohle toho pack openingu. Otevřeme si tady další balíčky, no já už to začnu otvírat, protože naopak tady mám takový slabší packy. Dva ze Squad Battle s Premium, myslím, že jamo balíčky, tady se nic čekat nedá. Každopádně z tady těch 12 si dneska otevřeme 7 packů, jelikož 5 si jich schovám na pack opening, 3 už mám z minula, 2 z tohohle těch packů si nechám, takže už tam budu mít 5 našetřených na to ty packy dneska jsou takový docela průměrný, je tam nějaký ten 81 plus upgrade, pak tam je jeden 50k pack, což je jeden z mála packů, hele tenhle borec co stojí, což je jeden z mála packů, který budou mít v tomto pack openingu trochu větší hodnotu, ale i tak si myslím, že za jeden walkout bychom se tady nemuseli hampit, kdyby má padl jeden walkout, nezlobil bych se a zároveň bych se ani nedivil, protože ty packy nejsou tak špatný, aby nemohl padnout ten jeden walkout. Doufám, že někdo chápete, jak to myslím. Pokračujeme druhým balíčkem. Prémiový zlatý jumbo balíček číslo 2. Walkout? Já jsem chtěl říct, walkout to nebude, bo to je walkout. No tak to je nádhera, Belgie. LK. Azar! Jeden Azar, no to si dělají strandu, a padl jeden Azar. To není možný. Eden Hazard. Tak to je super. Yes. Hoši, ne, já nevěřím. Mně padl Hazard, ty vole. Yes, pack luck is back, bro. Čeká nás ještě 5 balíčků. Ale víte co, potom co mi padl ten Hazard, tak vím, že už mi asi nic nepadne. Takže jsem se rozhodl, že ponechám nakonec 2 tyhle upgradey, otevřu si 2 upgradey a k tomu si otevřu jeden ten balíček, které mi byly zlatých hráčů a jeden prvotřídní balíček zlatých hráčů. Takže pošetřím 50k a ten jeden, 2 ty upgradey pošetřím. Takže takhle, otevřeme si rovnou jeden ten upgrade, jdeme na to teď. Už nic nečekám, prostě padl mi walkout z takovéhle packu, to nechápu. Tady walkout samozřejmě neuvidíme, ani board to nebude, ale já se nezlobím. Prostě tyhle packy, ne, 81 ne. Nám padnou 2 81, to není dobrý, ale já se toho nemůžu zlobit prostě. Navíc škrtali duplikát, takže to bude neprodejný duplikát nejspíš. Aspoň že tak, aspoň že prodejnej. No ale nevadí, máme tady ještě jeden tento pack, ale tak si otevřeme ten prémiový balíček zlatých hráčů, jelikož tady něco může padnout, já trošku promíchám. Jelikož to nám prostě nosí štěstí, poslední točka, jdeme na to teď. Když se čekám, padl mi jeden Azar, pak jsem nečekal, že mě se chvíle padne. Walkout neuvidíme, ale uvidíme no board. A přesně to bude slovenský EZ, to bude Kampl. Ano, je to Kampl, 82 rated hráč. Nedá se nic dělat prostě, padl mi jeden Azar, takže já se nemůžu totálně vůbec zlobit. A jak na to koukám, tak já zkontroluji ceny a pak se podíváme na ty poslední dva balíčky. Poslední dva balíčky jsou tady. Poslední dva balíčky. A zbyde nám tady už dokonce 6 na týmový do season, což není málo. Což je určitě pěkný, jsou tady nějaký promopeky vlastně. A 30k to je špatné, to není nic, ale já navíc bych ani nekupoval to. Každopádně máme tady tohle, koukněte se tím, který nám zbydou balíčky. Premium balíček hráčů série A, balíček vzácných hráčů Electrum. Ten nám zbyl už dávno, pak dva tady ty 20 hráče 8 na plus.
pak nám tady zbyde 2 50 kpky a to je vše. Vy si nemohete vzít ten první 2 zlatý hráči 81+. Neočekávám, že mi něco padne. Zkusíme třeba ten úplně napravo. Pojďme. Walkout neuvidíme a board uvidíme. Ano, board, díky, tam, to je pěkný. Španělsko, HU, Adonis 83. Tyhle packy jsou takový na hraně, jako asi se nevyplatí, na druhou stranu, když otevřete na Team of the Season, tak tam je ta šance velká. Navíc je tady pan Bayi, což je pěkný. A Adonis je neprodejný, tak to ne. Tak to ne, to takhle nenecháme. 83 se mi kyselovat nechce, takže pravděpodobně tento pack opening opravdu ukončím tady a ten poslední pack už asi nebudu otvírat, protože teďko nemám kam to poslat. Možná ho pak pošlu do nějaký challenge, takže pro tuto chvíli tento pack opening končí. Já vám děkuju, že jste toto video koukali sem a podívejte se už na stará videa, budu moc rád, že dáte like a chápu, že asi bude hodně hejtu kvůli tomu, že mi zase padl dobrý hráč, já se vám omlouvám, ale jsem rád, že mi to padlo. Pro tuto chvíli je to všechno, já se vám loučím a u dalšího videa.